30 kilometrů nad Prahou byl donedávna kraj, kde jakoby se zastavil čas. Neobydlené kamenité břehy, chudá políčka ve stráních a tiché samoty dávali tomuto kraji ráz chudobné zanedbanosti, který bychom čekali spíš vysoko v horách než uprostřed země. Život tu plynul na prosté odloučenosti. Řeka nemohla nahradit nedostatek komunikací. V prastarých chalupách se svítilo petrolejem, ba donedávna ještě loučemi. Bylo možno nalézt i okna zalévaná olovem. Osamělost měla vliv i na uchování svérázných staveb, často ještě z prvky středověku. Četné plavecké kostelíky připomínaly spolu s hospodami doby, kdy řeka žila plavením vorů a sole. Železnice zanesla tento ruch jinam. Pak se staly říční břehy již jen místy posledního odpočinku chudých kameníků a lesních dělníků. Mnohé jezy a idylické mlýny stávaly zde již v dobách posledních přemyslovců. Dávní svědci prvních snah o využití vodní síly. Věky otáčely prastarými dubovými dřevy, které spíš než obraz síly vyvolávaly vzpomínky na staré pohádky o vodnících. Podél říčních břehů vedla skromná potahová stezka, později známá jako navigace, po níž od nepaměti tahali koně čluny proti proudu. Strmé skály a peřeje nutily stezku, aby překračovala z jednoho břehu na druhý. Tu pak se z koňských tahounů stávali sami lodní pasažéři. Za mládí Marie Terezie byl učiněn pokus o praktičtější řešení. Zbytky primitivního zdymadla u Županovic se staly melancholickými svědky tohoto pokusu. Kámen a vory. To byl často jediný zdroj výživy. Dny a týdny se plavili svérázní plavci kolem nebezpečných balvanů a lákavých hospod, než se mohli s několika korunami vrátit domů a přečkávat zimu. Thank you.
Sem do romantického údolí směřovaly za časů našich rodičů také časté nedělní výlety. Naslouchajíce výkladu populárních zřízenců pražské paroplavby, byli pohodlně usazeni v pískové pramici a bezpečně projížděli nejnebezpečnějšími partiemi řeky. Po první světové válce volilo mládí jiný způsob zábavy. Sportovci a vodáci zkoušeli ve skalnatých slapech mužné ctnosti i odolnost svých lodí. Ale Vltava byla také záludná řeka. Dovedla přinášet zmar a zkázu, jak dosvědčují četné stopy, i mnohá nebezpečí pro plavce. Nejhorší to bylo v proudech, nazvaných později svatojánskými, kde pískovcový sloup připomínal jednu z nejstarších regulací řeky v Čechách. Postaven před třemi stoletími strahovským opatem Kryšpínem Fukem z Hradiště, který regulaci navrhl a také prováděl. Na jeho díle měl zájem sám císař. Četné listiny s jeho vlastnoručními podpisy i s podpisy nejvyšších státních úředníků dokazují, jaký význam přikládali již tehdy úpravě těchto míst. Kryšpín Fuk byl na svou dobu a stav neobyčejně technicky nadaný člověk. Regulaci prováděl uprostřed 30leté války pomocí dřevěných konstrukcí a střelného prachu. Sám kreslil plány, dal také pořídit u hradčanského malíře Altmana první pohledovou mapu Vltavy. Toto je nejstarší vyobrazení proudů mezi obcemi Štěchovice a Slapy. Regulace nebyla dokončena. Císařův zájem byl vrtkavý, finance vyčerpány válkou. A tak nakonec zbyl z celého díla právě jen tento sloup. Vltava tekla dál jako dřív. Řečiště se znovu zaneslo pískem a balvany. Svatojánské proudy byly splavné jen malou část roku, a to ještě jen pro vory a lehké lodi. Vltava se stala znovu zapomenutou a opuštěnou řekou, tekoucí sice malebným údolím, které však pro život neznamenalo víc než pouhou rezervaci středověku. Právě sem, do těchto míst, přišli nedávno lidé, aby od základu změnili tvář staré řeky a celého kraje. Vysušili koryto, jímž řeka proudila od nepaměti. Obnažené dno svatojánských proudů, které dosud lidské oko nespatřilo, začal pokrývat prach přísunových silnic. Ale řeka úplně nezmizela. Byla jen odvedena stranou a proudila nyní obvodovým tunelem vyvrtaným ve skalnatém břehu. Vzniklo v bývalém řečišti místo, kde se mohlo začít s dílem, které
které je zajímavým a hrdým dokumentem lidského důmyslu a lidské práce. Historie díla začínala nenápadně a chmurně, v hloubce mnoha metrů pod bývalým dnem řeky. Jako mravenci zavrtávali se lidé pneumatickými vrtačkami do vlhkých skal, aby získali pevný základ pro budoucí stavbu. To byl věk kamenný, nejtvrdší a nejdelší ze všech. Vltavská skála byla tvrdá jako ocel a pro odstřel kamene muselo být vyvrtáno na tisíce děr. Jámy, boudy a konstrukce změnily zakrátko vzhled kdysi romantického údolí v normální průmyslové pracoviště. Načas se objevily na pracovišti roury, mnoho rour, které sem po silnicích navozily až z Moravy. To byl počátek věku železného. Roury byly opatrně kladeny na připravené betonové podpěry a postupně svařovány v potrubí. To již byla vlastní stavba tak daleko, že bylo možno uhádnout její smysl. Bude to údolní přehrada. Kladení rour pokračovalo zvýšeným tempem. Nyní se pracovní úsilí soustředilo na montáž šneků a přiváděcího potrubí k turbínám. Jako obrovští kroužkovití červy ležely nyní roury svorně vedle sebe na mohutných základech hráze. Začas obrostlo potrubí hustou spletí železných prutů navzájem důmyslně spojovaných. Výstuha budoucí betonové hmoty. Počátek věku betonového. Nad stavbou viselo stále několik rohů hojnosti. Z nich se nepřetržitě řinula tekutá hmota do dřevěného bednění. Stavba rychle rostla, beton zvolna pokryl vše, v betonu se ztratily i roury. Ze zákrytu ochranné hráze počalo vystupovat 5 opěrných pilířů a tyčily se rychle do výše. Podzim 53. roku bylo možno naposled spatřit svatojánské proudy. Naposled zazářilo údolí v podzimním slunci. Nastala krutá zima a protáhla se daleko do jara. Avšak bez ohledu na sníh a mráz, stavba stále pokračovala. Přehradní zeď byla nyní již tak mohutná, že s jarním táním mělo dojít k uzavření obtokového tunelu a k napouštění jezera. 5. dubna 1954 se sešlo mnoho lidí k památné podívané. Těžká ocelová deska měla být spuštěna do obtokového tunelu a navždy uzavřít řeku. Klesala deska pod hladinu. Pomalu uzavírala ústí tunelu.
11 hodin 45 minut voda v jezeru počala stoupat. Potom zaznamenali přístroje limnigrafu v Praze pokles vody o několik decimetrů. Změna nebyla veliká a limnigrafu si v Praze stejně nikdo nevšímá. A přece se tu událo něco neobyčejného. Poprvé v dějinách řeky, poprvé v tisícileté historii města, netekla pod Pražským hradem Vltavská voda. Život na pražských nábřežích šel navykle a chodstejně dál, zády k řece. Socha Vltavy stála dál na nábřeží, ale pod ní již netekla její řeka. Pražské řečiště plnila po 4 dny jen voda Sázavy a Berounky. V okolí přehrady se objevily nezvyklé výstrahy a tabulky. Zde byl konec pevného světa, silnice vedly přímo do vody. Vltava plnila přehradní nádrž, květiny kvetly pod vodou, malé rybky si hrály na zaplavených cestách, ovce se pásly na bývalých polích. Voda mírně stoupala, nastávalo krásné jaro. Na jezeře vládla idyla, nic nenasvědčovalo tomu, že se blíží pohroma. Těžké bouřkové mraky se objevily nad celou střední Evropou. Snesly se nad Alpami, nad Šumavou i nad horami na jižní hranici Čech. Nastaly deště, které v tuto dobu a v takovém rozsahu nikdo nepamatoval. Za 5 dní spadlo tolik vody, jako jindy za 2 měsíce. Potoky a řeky nestačily, vystoupily ze svých koryt a zaplavovaly široširé kraje. Bouře hrozivě postupovali do vnitra země a za nimi se valila povodeň. Lidé se bránili. Rychle odklizovali, co by mohlo být vodou zasaženo, co nebylo ještě splna zničeno, nebo co by mohlo ohrozit jejich bezpečnost. Ale voda byla rychlejší. Zaplavila komunikace, protrhala hráze, a v krátké době zatopila obce i stavení na břehu. A jako nenasytná, všepohlcující povodňová vlna valila se dál do středu země a ku Praze. Na cestě byla přehrada. Nedokončená a nepřipravená. Již několik dní byly otevřeny obě základové výpustě. Ačkoliv každá propustí tolik vody, kolik proteče Vltavou v Praze za den, této povodní nestačily. Voda se přibývala a brzo se začala přelévat přes korunu hráze. Bylo to hrozivé. Bylo to nesmírně nebezpečné.
ale bylo to také krásné. Kolika málo hodinách dosáhla tloušťka přepadající vrstvy síly téměř 5 metrů. Z mírné řeky se stal rázem největší vodopád v Evropě, který svou výškou dokonce předčil i Niagaru. Vychřice pičela od hráze a strhávala sebou vodní tříšť a páru do vzdálenosti mnoha set metrů. U přehradě se nebylo možno přiblížit. Byla stále obklopena clonou vodní tříště, studenou vlhou a hnilobným pachem bahna. A nocí bouřily vody. Konečně vzešla duha. Voda sice dosud bouřila, ale síla povodně již byla zlomena. Už to nebylo nebezpečné, už to bylo jen krásné. Vrátil pracovní ruch. Nejdříve byly opravovány malé škody, které způsobila povodeň na povrchu hráze a na přívodních komunikacích. Dílo potom rychle dospívalo, takže mohl nastat věk poslední, ale nejdůležitější, věk elektrický. Běžná kola kaplanových turbin byla spouštěna do šachet elektrárny, postavené přímo v tělese hráze. Zatím se na silnicích v okolí přehrady objevil nezvyklý transport s ještě nezvyklejším nákladem. Bylo nutno volit tuto cestu pro malé osobní parníčky, protože lodní zdviž na přehradě nebyla dosud hotová. Kola a silniční prach dočasnými průvodci lodní dopravy. Skalnatou výspu vzniklou při stavbě pobřežní silnice
byl přemístěn stařičký patron svatojánských proudů, barokní sloup Kryšpína Fuka. Už nehlídá nebezpečné slapy. Nyní tu stojí jako symbol dávných více než 300 letých snah o zvládnutí řeky. Omšelý kámen podivuhodně harmonizuje s přísně geometrickými tvary moderní betonové stavby. Ohromný kolos přehrady není však jen užitkovým dílem inženýrské techniky. Všechny jeho prvky dokazují, že je též dílem stavitele umělce se vzácným smyslem pro ušlechtilé tvary. Za přehradní zdí se prostírají široké vody skrocené a uklidněné Vltavy. Je to táž stará řeka, ale v jiné, doslova vyšší poloze. Její klidná hladina a tiché, dosud nedotčené břehy příčných údolí tvoří nový obraz v albu krás naší země. Nikdy se neobjeví Moráň, Povalilka, Záhoří. Leží dole pod námi, pohřbeny spoustami vod, jako svět staré romantiky, idylických mlýnů a malebných zákoutí, ale též svět chudoby, opuštěnosti a zapomenutí. Nahoře se hlásí k životu svět nové romantiky, nových krás a nových radostí, založený na užitku z dosud marně uplývající vody. A za to vděčíme důmyslné stavbě, jejíž příběh nyní končíme. Zde bývaly kdysi svatojánské proudy. Tady začíná nová budoucnost staré řeky.